den, já vás vítám v pořadu Móda bez Mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude ryze výjimečný v tom, že startujeme kolekci Podzim. Podzim u Monari, skutečně ano, teď v srpnu, ale je to tak. Už jste si určitě u nás zvykli, že jdeme trošičku dopředu. Většina značek bude navážet podzim již teď, během srpna a září. Samozřejmě nebojte se, ty, které čekají ještě dovolené, tak budeme přeskakovat. Už vím, že příští díl například bude vyloženě letní, takže budeme ještě přeskakovat, ale jsou ženy, které si chcou prostě již nakoupit na ten podzim a chtějí mít ty kousky už ve skříni a jenom budou čekat na to, až se prostě ochladí a pak vytáhnou ty luxusní kombinace pěkně ven. Takže vidíte za mnou první vlaštovku, úplně první kolekci podzimu u Monari. No a když jsme se vykládali na jaře v létě o tom, že ta barva, ta zelená se vám bude hodit do šatníku, tak já většinou vidím hodně dopředu. A už asi chápete, o čem jsem mluvila. Takže kdo si nakoupil šalviovou, zelenou, eukalyptovou, prostě tyhle ty odstíny barev, ať už jsou to boty tamhle za mnou, anebo vlastně svetříky, sukně, tak určitě neprohloupil, protože teď si může ten šatník právě do té rodinky dokombinovat, anebo prostě s tou barvičkou začne teprve teď s podzimem. Abyste viděli, jak vypadá ta kolekce oblečená, tak mě tentokrát pomáhala kolegynka Jitka, abyste viděli různé postavy a různé věkové kategorie, tak pojďme rovnou na video. A my si dneska řekneme, jak se vybrat správně džíny. Ne nic o střizích, ale spíše o tom, jak vybírat velikost a na co si dát v obchodech pozor. Já vám ukážu, my jsme se tady v kolekci vybrali takhle dvoje džíny. Jedné tmavé, jedné světlé. Já se dostanu k tomu, proč vlastně jsme nevybrali třeba jenom jednu barvu a proč takto. Ale co je velmi důležité, tak 70% z vás na druhé straně nebo i u nás na obchodě dělá chybu, že nám jde do prostě větších džínů. To je špatně. Když máte klasickou velikost 40, tak si berte 38. My to v popisech vždycky píšeme a tyto džíny, které jsou na tělo, tak by měly být padnoucí, to znamená hodně těsné. Oni nošením a vlastně tím, jak se sedáte, jezdíte v autě, tak se mírně vždycky o půl čísla až skoro o číslo roztáhnou. Když je vyperete, zase se smrsknou. Tam je vlastně důležitý ten kvalitní materiál, který obsahuje dostatek elastanu, který má paměťový blok a on se dokáže vlastně tím, že je vyperete, zase stáhnout. Ale když si koupíte ty džíny hned takzvaně na pohodu, tak se vám stáhnou zase na pohodu a když se roztáhnou, tak vám budou padat. Nebude to vypadat zhledně a žádné efekty, které mají ty džíny vytvořit, se nevytvoří. A o kterých efektech mluvím a které jsou důležité právě proto, aby ty džíny padly na postavu jako ulité. Jsou to kapsy. Umístění kapes a takzvaný push-up efekt, kdy se zadeček trošičku zvedá a zpevňuje se tato partie. Když budete mít příliš volné, dvakrát si sednete, tak ten push-up efekt nebude a vlastně ten zadeček nebude vypadat tak, jak by mohl. Další věc je velmi důležitá u džínů, aby seděli komfortně a právě nepadali. Tak je partie zadní vyšší, která právě doléhá tady až téměř k pasu, a partie přední mírně nižší. Tím pádem ty džíny sedí perfektně. A co je důležité, tak vlastně tento pásek u Monari se dělá tak, aby nebyl úplně konický a nebyl úplně pevný. Protože jakmile vy si sednete a máte džíny trošku vyšší, tak se vám ten dvojitý pas zařeže do bříška a není to komfortní na další trasy. Proto máte tendence chodit do těch džínů takzvaně na pohodu. Ale tady u Monari to vůbec neberte, protože oni jsou skutečně perfektně tvarované a jsou tak, aby byly komfortní. Berte si o číslo menší, tady v těchto dvou případech je to absolutně nutné. Takže to jsme si řekli něco o takových fíglech, na co si dát pozor, ať si kupujete džíny vlastně kdekoliv. A teď pojďme na to, proč tady máme ty světlé a tmavé. Světlé. Rozhodně nedoporučuji hruškám, protože umístění kamínku mírně rozšiřuje tu partii bočku a hlavně upozorňuje na ní. Takže tam by to nebylo úplně žádoucí. Všechny ostatní typy vřele doporučuji a hlavně ty z vás, které milují takzvaný total look a chtějí být vyšší a štíhlejší a mají to rádi tak jako sofistikovaně a sladěně, tak já tady použiju naši figurínku a tady vidíte, že když budete takhle od hlavy až k patě v jedné barvě a dodáte si třeba i boty, tak vyniknou struktury, vyniknou detaily, vyniknou prostě ty překrásné věci, které na těch Monari kouscích jsou. Takže proto tady máme tyto světlé, abyste si mohli vytvářet harmonii a takto ty džíny budou vypadat bezvadně i ve velikosti 42, když to sladíte od hlavy až k patě. Ten, kdo třeba miluje vrchní část spíše černou, tak zvolí vlastně tyhle ty džíny, které mají velmi zajímavý prvek. Oni teda hodně inovují u Monari, takže tady vidíte, že někdo to vidí jako krajka, někdo to vidí jako paintbrush, jakoby nástřik. Je to velmi zajímavý mikrodezén, kde vlastně ty kamínky opakují ten nástřik a vidíte, že nejsou symetrické, jsou asymetrické právě proto, aby nerozšiřovaly tu partii boků a je to tam jenom jakoby tón do tónu, ty kamínky nejsou stříbrné, to si všimněte, že jsou vlastně takové jakoby do antracitu. A my schválně točíme venku, abyste viděli tu barevnost co nejbližší, protože tyhle ty džíny mají velmi zajímavou barvu. Ani se nedá popsat, je to nějaká taková jakoby béžovo, šedo, hnědo a do toho ten antracit, ten nástřik. Takže velmi zajímavá barevnost pro ty, které už třeba klasické černé džíny mají, klasiku mají a chtějí něco jinak. A pojďme se podívat na video, kde si ukážeme to, o čem jsem před chviličkou mluvila. Švestkou jsme si vesty užili, protože prostě máme to rádi a tyhle jsou kouzelné v tom, že nejsou to tak úplně typické sportovní vesty, ale mají něco navíc. Jsou to tyto kamínky a pak pásek, který je také vlastně ozvláštněn kamínky. Je pružný, pohodlný, takže se přizpůsobí tomu, co máte vlastně ve spod té vesty a hlavně můžete ho mít, nemusíte ho mít. Kdo chce tvárovat postavu do vlastně trošičku přesýpacích hodin, tak tento opasek je velmi vhodný, ale samozřejmě můžu udělat toto a vesta se stává trošičku sportovnější záležitostí a můžu tam dát třeba hodně huňatý svetr. Takže aktuálně vesty v této barevnosti a nebo klasická černá, kde ty kamínky určitě vyrazí ještě víc. Já vám je takhle přiblížím, ať je vidíte skutečně hodně blízko. Co musím upozornit a co je velký nešvar lidí a třeba byste možná nad tím ani nepřemýšleli, tak je to, že když vesta nemá odnímatelnou kapuci, tak si musíte dávat velký pozor na to, co dáváte pod to. Absolutně nedoporučuji věci s kapucí, to znamená třeba, aby někdo řekl, jo super, já si koupím tady tuhletu mikču, ta je na zip a ještě si jako koupím na to tu vestu. Tam dvě kapuce vás budou tlačit, nebude to komfortní a proto tady máme tolik svetrů bez kapuce a tolik vlastně i triček, kdy můžete vrstvit, až začne ten brzký podzim s jednoduchým tričkem a třičtvrtečním rukávem a nebo tady tímhle svetříkem, který já vřele doporučuji. Ten materiál je absolutně dokonalý, přestože je to polyester a vy to najdete vlastně v popisech, v materiálech. Nepoznali byste to. Je to tak moc hebonké a tak moc příjemné, že musím říct, že tenhle svetr si myslím, že bude pryč během několika hodin. A další svetříky, které jsme si pro vás připravili právě na kombinace pod tady ty vesty, tak jsou tyto, řekla bych už taková klasika, nádherná klasika z ekologicky vlastně pěstované bavlny. Monari vždycky dělá tyhle ty svetříky, které využijete absolutně napříč šatníkem. Obzvlášť, když se bavíme o černé, tak tady asi není o čem. Nástřihy ve spodním díle, jemně udělané kamínky tón v tónu kolem vlastně toho rukávu a nádherná lodička, raglán, co víc si přát. Tady vidíte, že můžete vlastně kombinovat tu černou s jemnou zelenkavou anebo jít tón do tónu, jako má figurína tady vedle mě. Ještě jeden svetřík, který sice vypadá nenápadně, ale já musím říct, že Monari i tyto jednoduché kousky velmi, velmi umí. A kdo je pozorný a sleduje nás delší dobu, tak už si všímá, že opět tady hra s geometrií hraje velkou roli, takže na obou stranách nádherná vertikála, protahujeme do výšky, rukávy v trendu absolutně teď moderním, což je trošičku mírně rozšířený rukáv a ve spod takhle do patentu stáhnutý. No a aby ten rukáv ještě víc vynikl, tak se tam dal takhle kontrastní vlastně lampas z kamínku. Monari umí tyhle ty stojáky, vypadají velmi pěkně právě do těch vest, takže kdo by chtěl kombinovat, vlastně ty kamínky se ještě zopakují takhle na rukávu. A já myslím, že určitě to uvidíte v nějakém z videí, ale ještě to tady takhle přiblížím, že tahle kombinace je taková ženská, sofistikovaná, ať už dolů dáte vlastně cokoliv. A protože to tady dneska není jenom o vestách a o kalhotách, tak my se ještě podíváme na video, jak jsme tady kombinovali šaty a vlastně sukně. tam přišla Jitka a viděla ten panel za mnou, protože to prostě chystáme dopředu, tak šla automaticky k tomuto kousku. Asi je vám jasné z videa proč, protože tyhle ty šaty stojí za to. Prostě u Monari já nikdy nemám slov, zipík na straně, kdy si vlastně můžete šaty nosit na kalhoty, proto vždycky bereme i ty světlé kalhoty, že si můžete to spojit a nemusíte to brát vždycky jako klasické šaty. Kapuce, která prostě vždycky osvěží, omladí, a pro třeba ženy, které nechtějí tahat pozornost na spodní partii postavy, tak kapuce vždycky vlastně pomůže a pomůže k tomu, aby vám lidé koukali nahoru. Mně se moc líbí třeba ta hra s tou asymetrií, kdy na jedné straně máte ten lampas vlastně v té podobě černé, a na druhé straně už jenom takový detail, že to prostě neudělají na obou stranách. O tom je Monari a o tom je móda, která má nápad a nad kterou někdo přemýšlel. No na druhou stranu já jsem běžela k něčemu úplně jinému a to je sukně. A kdo mě zná, ví, že mám ráda tyhle ty typy sukní a mám ráda kůži. Tohle je koženka, která je pratelná, neskutečně příjemná a ten střih jste viděli na videu, že sedí, je do půlkulatá, je jiný úplně a prostě Monari tyhle ty kousky umí. Ať už zkombinujete s čímkoliv, co je tady za mnou, velmi hezké kombinace budou vznikat s kabátky od Monari, které mají takový velmi zajímavý look, jakoby až sakový, kde vidíme, že saka trošičku odcházejí z té běžné módy. Já neříkám, že by se nenosila, že toho není plný Instagram, ale upřímně, kolik lidí potkáte v saku ve městě. Myslím si, že tohle je pro ty ženy v té rychlosti, kterou třeba musí zvládat, komfortnější, ale přesto to bude vypadat velmi pěkně. No a kdo nemá rád úplně takovou fazonu a styl saka a proštíhlenost, tak tady je ještě vlastně mikina, kterou, teda svetrová mikina, ona je z bavlny, ale je to styl už trošku mikinový, který je zase na zip, dvojcestný zip, kamínky, kapuce a květ. Je to nádherná kolekce a já musím říct, že tato kolekce, kdo si koupil v létě, já se takhle odskočím a hned vám ukážu co. Kdo si koupil v létě tyhle ty kousky? Jestli si vzpomínáte tu kolekci jakoby magnoliovou, květovanou, takovou růžovo-zelenkavou, no tak takhle to lehce napojí, lehce to ke mně napojí do té celé kolekce. Takže já si myslím, že tady už asi chápete, proč je Monari značkou, která tady prostě má zastoupení, patří tady do našeho obchůdku La Gabriella. Protože takhle se to potom dá všechno propojovat a ty, které si koupily boty, ty, které si koupily kabelky v tom odstínu, tak teď jásají, protože si můžou dokoupit už jenom třeba jeden kousek, dva kousky a už se jim to zase skládá do těch rodinek. Je to prostě tak, Monari tohle to dělá a my jsme za to velmi rádi, protože si takhle můžete doplňovat ten šatník velmi lehce. Já vám poděkuju za to, že jste s námi. Určitě pište, kdyby se vám cokoliv líbilo, zkusím vám objednat, protože sklady vypadají trošku víc plné, uvidíme, jak to bude, když se nám vyprodá kolekce, jestli jsme schopni sehnat. Takže neváhejte psát, při nejhorším vám prostě napíšu, že to nejde. A aktuálně na www.lagabriella.cz najdete kolekci Monari podzim. A již zítra na prodejně v Opavě. Děkuji vám za všechny vaše objednávky, za to, že jste, a uvidíme se příští čtvrtek opět na YouTube Móda bez Mola a La Gabriella.